3, 2, 1, break it down. Dámy a pánové, nyní máme na e-shopu limitovaný letní merch, kde jsou kraťasy, budou tam i ručníky a tak dále, takže určitě se tam ještě podívat. Na cuky222.cz naleznete všechny tyhle kraťasy, takže utíkej tam. Cítíš se? Máš energii? Cítíš se na to? Dobrý, ty jsi rozjel možná až trošku moc, jsme to trošku přehnali, ale čusli, já vás zdravím a dneska tady vidíte se mnou Citrona, protože budeme dělat... Budeme si dávat legrační klobouky. Ano, to bude součást, protože my budeme dělat bábovku s tím, že bábovka je jednoduchá, že jo? A my jsme profíci, my oba jsme profíci. My jsme bábovky hlavně a jsme taky jednoduchý, takže tohle zvládnem. Ano, a z toho důvodu jsme si dali ještě jednu takovou challenge. Budeme muset každý 2 minuty měnit prostě klobouk. Máme je tam vystavený a je to tak, že kdo na něco šáhne jako první, tak to si musí dát na hlavu. Ale zároveň neuvidíme celou tu dobu. Je to tak, celou dobu prostě budeme poslepu, takže prostě to nějak zvládnem. Ale jak? Slyšná asistentka Barča. Ano, ano, ano. Nám to zamíchá, rozumíte, aby jsme nevěděli, co kde je. Karel nám bude říkat, co a jak, kdy a proč. Jsem ready! Jsem bábovka! Já bych ještě se nám míchaj klobouky. Jo, jo, dobře. Yeah. Jo! A jinak ještě to bude víc barevná bábovka. Tím to bude těžší. A o to bude těžší. Budeme mít 3 barvy, 4 barvy i s tou klasickou jako těstovou. 3, 2, 1, teď! A něco má! Jo? Něco jsem našel. Já na to nechci šáhnout. Já nevím, co to je. Já mám sombrero. Tak, aby jsme něco teda i udělali. Ale má to uši. Jdeme na to. Takže co máme udělat jako první, sličná asistentko Karle? 2 hrnky mouky. Najdi hrnek. Mám ho! A teď mouku. No. No, hele, tady je něco sypkýho. Počkej, to je mlíko. Já jsem něco našel tady, hele, tady. To jsou vajíčka. Tady, ale nevím, jestli to je mouka. To je cukr, hele. To je cukr? To poznáš? To je cukr krystal, ano, cukr krystal. Ten posud. Já ho dám sem, ten budem potřebovat. Našel jsem misky taky. Jo, tak já je dám tady. Dej na jedno místo. Teď jsem dál někde, tak jsou další věci. Hele, to bude mouka. Kolik jí tam je? Já vím, že je hrubý, je málo. No, tak tohle je hodně málo, to vypadá. Jo, to je hrubá, to je na vymazání. Pak. Tak to potřebujeme. Takže teď to dej na stranu. Ano, na stranu. A najdi tu poslední mouku, prosím tě. No počkej, když to mám všechno na stranu, tak budem vážně zase. Dej si to ty na stranu, dej si to doleva. Já už to nenajdu, ale. To, jak myslíš? Tady to není. Jak je velká ta... Mám to! Ježišmarja. Naplň to, ten hrníček. Celý hrníček mám naplnit. Jo, dva hrníčky. Dva, a já mám jenom jeden. Tak musím... Počkej, já jsem posypaný. Tak, nikam to dám. A já? Co mám? Druhý uši jsem našel. Tak počkej, tady jsem nechal mouku. Dobrý, tak mouku a hrníček máš. Hrníček mám, ale musím to trefit. Já dělám, že něco dělám, aby to vypadalo, víš? Jo, já to sypu, ale nesype se to. Nemáš hrníček. Tady. Jo, to je skoro plný. To je plný, to je dobrý. Počkej. A chceš formu nebo něco? Ne, já mám tej misku. Tak dobrý. Chceš tam zatím dát kypřící prášek. Kypřící? No skvělý, a zase to vohu, já nechci, aha, ne? To bude hledat citron už. Tady máš druhý hrníček. Fakt to naplnil? Jo! No ty jsi mi to vysypal! No a najdi kypřící prášek, ale pozor, je tam i vanilkový cukr. OK. Jako stejnou velikost, jo? Takže musíš prostě, radši si čuchni, nebo to okoštuj. Něco jsem našel. Tak to je, ano, to je jedno z toho, no, tak hodně štěstí. Tak pozor. No, ochutnej to. To je cukr. Ha, to je cukr, ale našel jsem to asi, takže tohle bude kypřící prášek, když tam to je cukr. Takže ten. A nebo tu máme 2 cukry. Celý kypřící prášek. Ano. Dobře. Co dál? 1 hrnek cukru. Kde máš ten hrnek? Tohle, nevím. Kde máš ten... No, nemám. Cukru to šahám. Jo, aha. Ale tady mám cukr. Jo, a kam si dal ten hrnek? Já jsem ho dal. Aha. Tady je. Tady svádíš, naplň ale tady, mi ho. Tady je cukr a mám zase naplnit, jo, věříš jo, mi? Jo, zase naplň, no. Věříš mi? Tak jeden, jo? Ano. Jeden. Jeden hrnek, já mám jenom jeden, takže v pohodě. Kam to sypeš, jo, to slyšel? Je to plný. Stop, klobouky. Ne! První na co zádu, jo? Ne! Sombrero! To pičit, celou dobu jsem se měl na habanero! Teď vydrž tak hodinu. Ty máš paruku? Jo. 1 hour later. Ježiš, mě to sluší určitě tak. Tak co dál? Tak, a ten mám. Jo, tam sypu, nebo jde. Dobrej, jo, víš, jo. Ne, já ho sypu do tý misky. Jo, určitě. Hrnek oleje. A kde máme olej? Já uhnu. Ha!
Ber to! Mám olej, doufám. Super, já mám hrnek. Já nic nevidím! Celý hrnek? Jo. Fakt? Jo. Není to moc. Nepřelej to. Doufám, že to nedejš vedle. Já taky doufám. Jo, mám to plný. Je to plný. A tady je, nedrkni do mě, ale vem si ho. A kde ho máš? Tady je, ale vem si ho hlavně. Mám ho. Nevylej to. Já to vyleju právě. Ale už to vylejvám. Se asi podělám. Přidej se. Já mám u sebe, to budeš klepat ty. Jo, a do čeho? Jestli tam dáš skořápku, já to jíst nebudu. Stop. Tak, tady, já to hodím na vem. Hele, tohle si vem. Ne, já si vezmu sám. Jo, vem si sám. Aha. Tak pozor. Jak co to je? To je zase paruka. Paruka taky. Už to děláš? Už to dělám, už tam je. Jedno, tak dej mi skořápku. Tady máš skořápku. Ty máš vajíčko. Tak, vajíčko, já si to rozklepnu v ohrnek. Snad jsou dobrý ty vajíčka, voní to. Ty máš skořápku. Hele, až ucítíš pukavce, tak ho ucítíš prostě. Tak. Máš to? Za to mám v tom. Teď hrnek mléka. Hrnek mám. A mlíko bylo tam. Už? Ještě ne, ještě lej. Ještě lej. Jo, už je to plný. Není. Tak ještě. Tak plný. Už to je, Já jsem ti říkal, že to je plný. A já ti pak půjčím ponožky na cestu. Děkuju. Tak, co dál? Zamíchejte pořádně. Tak to můžeš zase ty, protože... Já nechci k tomu mít. Já si umej ruce. No počkej, já si nemůžu měnit klobouk, když mám pazoury od toho, ne? Stop, mění na klobouku. Sakra, já mám... To si udělal na schla. Já jdu s tou miskou. Mlíko! Nechceš, ale vem mi klobouk jeden. No, to budeš nadšenej, počkej. Co děláš? Máš to. Já bych ti zase spadlo mi to! Znova mi to musíš nadat. Tak. No, tak, dobrý. No, nevidím, ale dobrý. To nevadí, to jsi neviděl ani předtím. Já jsem v tom mlíku, já mám úplně mokrý ponožky. Já ne, takže co teď? Já míchám. Mícháš? Já to pořádně vymažu, hele. Já si myslím, že na tom spadnul možná i ten vlas. Vy mě napadou. Kde máš utěrku? Ta je na troubě. Kde je trouba? Když půjdeš k troubě. Jo, tady někde, jo? No, vlevo, vedle ledničky, ne, jako bys nevěděl prostě. Vedle, a já mám ruce od másla, nechci ti šáhat po troubě. Tak já ti dám tenhle. Kde to máš? Vem si tenhle, ten byl dobrý. Jo, ten je dobrý. Já si nějakej vezmu náhodnej. No nádhera. Ouška. Tak, ouška máme. Jo, něco jsem tam nasypal. Já to nezvládnu. Já to zvládnu. Ještě to zamíchej to těsto. A ty to hazíš na zem vždycky. No jo, abysme si nevzali ty samý. To, ne, já to nechci. Já se fakt, ty jsi mi teď hodil na zem přímo pod nohy tu. Tu paruku. Hele, máš to furt lepší než já. Já už jí mám po třetí. To nedám jako. Fuj. To je dobrůtka. Přelejvej. Nepřelej vám, to by to skončilo na zemi, musíme to udělat takhle. Jak? Takhle. Jak takhle? Nech se překlopit. To je nějaká barva, ne? Nějaká barva, no. To je, podle mě, teď to ukáž, ta smrdí zeleně. Kolik kapek barvy? Všechny. Já nevím, dej tam málo, já ti řeknu, ty vole. Je tam všechno. Vole, kolik jsi tam toho dal? Ty magore. Cuky, je to jedlý barvivo, je to v pohodě. Tady máš další misku a tady máš další barvivo k tomu. Tak vydrž. Já ti přidám. Dej mi misku. Nepřidávej tam už nic! Ej, tady je barvivo. Klobouky. Barvivo, vem si barvivo. Klobouky, kde je? Vem si to, tohle, to potřebuješ. Hele, mě musíš dát klobouk, já jsem úplně v háji. Na mě jo. No mi nevadí. Já mám konečně normální klobouk, ale. To tý malý. A proč to tý malý? A proč ne do tý velký? No protože ta velká ta zůstane. No tak to je jedno, která zůstane, ne? Stejně jedna zůstane. Mám pravdu, je to jedno, ne? Jo. Opatrně, ale. No, ty jsi... Stavuj mě na klobouku. Aha, už zase. Fuj, ale... Taky jsem na něco šlápnul. No tak si to vem. To si vezmu, tak ale nejdu si umeju ruce. Tak, tohle je přede... Kam si dal tu formu? Počkej, ty tě těžká jako kráva. Je vysypaná jako kráva. Aha. Co pak je? Ty jsi tam vysypal půl tuny. Já jsem se snažil odebrat. To bude dobrota, to bude ta třešinka. Tak já to zamíchám, kde to je? To bude třešinka. Dobrý, už jsem to zamíchal trošku. Jo, tak jsi dobrý, zachránil jsi to. Co to je? Ale jak to má být? Já nevím. Já si to nechám takhle. Už mi tu poslední. Tady je velká. Ty jsi fakt tu červenou nerozmíchal. Nerozmíchal, no. Optimum. Já se omlouvám. Já ti to budu držet, chce. Mě nenapadlo, že tě to nenapadne. No tak řeklo se nalej to tam, tak jsem to tam nalejo. Máme hotovo, takže sundáváme. Ty vole, co jsme to udělali. Ale je to reálně krásný, je to barevný. To mlíko je tady krásný. Takže my to jdem dát do trouby a pak se vám přihlásíme zpátky. Hrozný to je! Je to krásný. Já jsem úplně vymlej tady to mlíko. Já jsem do toho fakt ani nešlap naštěstí. Já jsem to kraj. Ty jo, LG TV? Úplně. No. Tak počkej. No ale... Kamaráde! Vyklepni to, vyklepni. Kamaráde, teď to týden vyklepnou. Ale vyklepni to. Proč to sundávám? No pojď. Hezky.
No, ale bojím se, co z toho... Ona by teď... Neměla být hotová. Tak já si myslím, že ji tam ještě musíme vrátit. Tak. No. Jakoby, tak jak měla vypadat hezky, tak teď bude vypadat fakt hrozně. A ochutnej si, taky si dej, hele. Dobře, že ochutnáváš, protože kdyby nebyla dobrá, tak ale, to můžeme ještě dosladit. Ale právě jak jsme ty barvy jako měli hezky tam jako to, tak teď jsou ještě líp podle mě, to je taková kanálová. Much later. Pokus bábovka číslo 8. Točíš! What the fuck is this piece of shit? Jednou nám bábovka nevyšla, po druhý vyjde. No hele, je udělaná poctivě, až do krásna, do černa. To byla nějaká reklama, když děláte věci poctivě, lidé to ocení. To byla jihlavanka. Voní hezky. Chutná skvěle. Jo, hele. Jo. No je, hele. No ale. To je mi. Hele, to je tortilla, my jsme Mexičani, to je tortilla. Oh, tortilla. No, to nejes. Oh, kamaráde, to je barvička! A to je krásné. Tady vidíš tu svoji červenou tu sílu. Jo. Tady vidíme trošku té barvy, co tam měla zůstat někde. A tady vidíme, že je to zelený. Ty jo. Cross section. No pojď, ukazuj. Bacha s tím nožem. No. Jako barevně to nedole... Mně se líbí ten spodek, jak je úplně sušenkovej. Vidíš to? Jo. Podle mě jsme to chtěli takhle. Jo, ale hele, počkej, koukni ten řez jako... No, nádhera. Kam? Co v tom vidíte, z toho by se dalo věštit? Mimozemšťan. Moriho máma. No tak teď to je takový jako nehotový, ale zbytek je hotový. Já myslím, že dobrý. Můžeme dát taste test. Ty sušenky můžem klidně samotný. Jo. Hele, chutná to spáleně. Jo, já si musím vyndat ten střed, co není tady jako dodělaný. Možná tím, jak je tam to barvivo, bych přidal ještě cukr. Protože je to takový... A citron. A je, není to špatný. Není, je to výborný. Jo, je to dobrý. Jo, takhle. Uprostřed není úplně. A na kraji je možná moc, ale to je hol tím, že jsme to jednou vytáhli. Je to tak dobrý, že si vezmu kousek domů, jestli můžu. Hele, hodí se ti to k vlasům. No to bylo jako, to byl záměr. Ještě blíž. Tak, to si dám. Jsem zapomněl, že bokem nejím. Jídlo se musí jíst i pohledem. Ale musím říct, že jako docela dobrý to je. Není to úplně něco, co bych si dával každý den, ale špatný to není. Takže i tak jsme to s citronem zvládli, tím, že jsme to měli stížený parukama a tak dále. Jednou jsme to vyndavali, pak jsme to vraceli. Hele, zvládli jsme to, prostě dejte tam lajky, odběry, sdílení, komenty, jste u něj na kanále, taky se tam jděte podívat a tak dále, hurá, je to, čau. Mějte se a čau, čau, děkujem. Takže, my jsme s citronem dělali tu bábovku, já tady mám takovou speciální vsuvku, protože přijel Hňáš druhý den, no a já jsem si říkal, proč mu sakra nenabídnout tuhle tu kvalitní bábovku, co jsme tady dělali s citronem. Vypadá to děsivě. Kámo, vypadá to hrozně, ale fakt jako nechutná to špatně. To vypadá jak šmoulí prostě jako bábovka. No, hele, a koukni se... Aha, já si myslím, že je krásná. Určitě ti bude chutnat, hele, tady máš krásný... Ale ne, tak... Já tě nechám jenom ochutnej a řekni, co si o tom myslíš, jo? Mám se bát? Ne, vůbec, fakt je to dobrý. No hele, hele. Ty jsi říkal, ty vole, to chutná jak bábovka, ty vole. To chutná, mě to užívá. No, takže vidíte, že opravdu po slepu dokážem udělat dobrou bábovku i s citronem.